Zpívat vám budu. Pěvecký spolek Václavky z Jablaného pověštění. Dámy ze zpěvačky z pěveckého sboru Babiny Didoxy z Doxy Máchova jezera a členové Českolipského pěveckého sboru z České Lipy a okolí. Hrát nám bude a celý večer vás doprovázet orchestr složený z učitelů a žáků okolních základních uměleckých škol, studentů konzervatoří a ze členů rumunského komorního orchestru. Sóla zpívají soprán Michála Tvignánková, bariton Vladimír Miller. Provedení řídí Václav Filip. Přejeme vám hezký dár.
Víme tě, a víme tě.
Svátku. Takže děkujeme moc krát za to, že jste.